fontu a za myšulí pod poli kličkuj mezi výpoli. Cítím se jak potrat, však říct jen tak, jak předpisy mi dovolí. Tak já vádím cestou necestou, kde dej chcí, obrně před šestou. Však jak říká, není náhodou, že se nesetká s nehodou. A bez starostí nechým se mnou vedu. Tak já vádím cestou na cestou ke policí. Vrací před šestou, však jak říká, není náhodou, že se nesetká s nehodou. Bez nehod jezdit dovedu, tak jdu do vstupu středu, když se kolik posí,